Ondřej Gregor Brzo Bohatý. Dobrý večer, dobrý večer. Ahoj. Pán Hlad, ahoj. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Hezký večer. Hezký večer. A všem. Papej, nebo? Ne, to já nemám hlad. Jo, někdo nosí montážní pěnu, někdo nosí tady. Ne, to jsem vzal jenom pro případ, protože já mám pocit, že dneska nejsem úplně jako ve své formě, ve své kůži, že nebudu moc vtipnej. Tak místo toho se budeš spát. Ne, tak jsem si říkal, že makovej závin je úplně vlastně ideální záchranný kruh, proto kdybychom třeba ani jeden z nás nebyli ani ve vteřině vtipný, tak si ho dáme. No, tak se obrátíme na pana Dejdara. Pak se usmějeme do kamery. Víš, to je jako, že, ale uvidíme, třeba k tomu vůbec nedojde, třeba to bude fajn, třeba to bude milý povídání a ani jeden z nás se toho nebude muset... Hned si mě uklidnil úplně. Ale každopádně, kdyby to opravdu jako hrozilo tím, že budu mít pocit minimálně půl minuty, že nejsem vůbec vtipný a že to nemá ani žádnou pointu, to, co chci říct, tak možná... No, uvidíme. No, kousni si, no. Ne, uvidíme. Rozumím. No, Ondřej Brzo Bohatý a nedávno oslavil 40 letos a musím říct, vypadáš výborně. Děkuji ti. A ty o sebe rozumáš? Já bych vlastně měl říct to samý. Vypadáš taky skvěle, Honzo. Jestli chci říct, že vypadám na 40, tak dobrý. Já to bych víc, ne? Mnohem už. Já se asi kousnu. Ne, tak ale zase nutno říct, tak ty jsi měl po kom zdědit, že jo? Geny po tatínkovi, po mamince. My jsme se tady bavili. No tak jako jasně, Bohudálka taky vypadá skvěle. Jakože to si dělal porad Vuxemilkovi s Holkomurkou. Já si z toho vždycky dělám legraci, že je to moje máma. Ale tak geny, jak říká moje maminka, pravá maminka, říká, geny mě ojebeš. Aha, patrně ze Slovenska. Prosím tě, ale já vím, že tatínek měl sen, že bude z tebe houslový virtuos. Nebo zloděj. No toho pustilo, ale hodně už brzo. Potom, no prý z tebe bude zloděj nebo virtuos. Říkal. No to říkal, když já jsem se narodil, protože jsem se vlastně narodil s takhle dlouhýma prstama, já jsem do nich akorát dorost. A zbytkem těla. Zbytkem těla. No. A já jsem pak hrál na ty housle, ale to bylo tak marný. Táta měl opravdu jako výdrž se mnou cvičit těch 5 hodin denně. No tady jsme někdy... Tam koukáš, nebo tam... No protože by tam měla být fotografie, ano. Jo. Tam si můžete pojat má dlouhé prsty. No ale není to tak vidět, to je malíček zrovna. Ale to bylo zrovna jedno z nejtraumatičtějších období v roce, kdy byl Mikuláš. A tam vzadu můžete vidět jenom kousek rohu čerta. Tam byl čert. Jo. A vždycky k nám přišli tátovi kolegové z divadla a dělali čerty, ale tak dobře, byli tak skvěle namaskovaný, že já jsem opravdu se i možná počurával. Nevím, každopádně jako neměl jsem z toho nikdy moc dobrý pocit. No ne, tak to je strašný. Ale o traumatických zážitcích tady nebudeme mluvit. Ne, nebudeme. Ale že máš tam ještě nějakou fotku? To mě táta zneužíval sexuálně zrovna. Nedej jsem ten závěr, ale... Ne, sexuálně samozřejmě. Ježiš, tohle je to samozřejmě jedna z nejúžasnějších fotek, kterou nejvíc miluju, protože takhle já jsem trávil většinu svého dětství, kdy táta koukal na nějaký sport v televizi a já jsem si zalehnul takhle k němu na sedačku a koukal jsem s ním, to bylo skvělý. To je krásný. No ale to nebylo na Vánoce, že na Vánoce, pokud vím, ty jsi jako dítko musel hrát koledy. Takže další traumatický zážitek. Další traumatický. Výborně, tak, ano, já jsem musel... Tak jako to je hezký, že zahraješ před koledu na Vánoce. Ne, hezký to možná jako bylo pro... A ani si nemyslím, že pro ty posluchače, i když táta ten byl vždycky takový jako až slepě pyšnej na mě, že to teda jako umím. Ale já jsem ty koledy vlastně ani nehrál tak, jak by se měly hrát. Já jsem třeba z Tichý noce udělal čardáš a no, přesně, narodil se Kristus Pán, to byla polka vyloženě. Takže já jsem hrál tak strašně rychle, protože už jsem chtěl hlavně jít k tomu stromečku a byl to takový oprus dost. To chápu. No ale pak si objevil kytaru, ne? A to už si to zlepšilo. Ne, kytaru jsem objevil proto, protože já jsem byl vyslán na tábory ve svých 11 a 12 letech. A říkal jsem, no tak já tam nemůžu jen tak jako přijet a třeba neumět, tak housle jsem si sebou brát nechtěl, protože já jsem opravdu ani neuměl moc hrát. To bylo vrzání, tak já navíc na housle opravdu jako v 11 letech nezbalíš žádnou holku. Ne. Tak jsem se naučil pár akordů na kytaru, no a to bylo super. To bylo skvělý, no. Jako umět hrát na kytaru jako mladý kluk, tak...
Já nevím, ty jsi hrál někde na nějaký nástroj, že bys to jako dokážeš posoudit, jak moc to... Jo, zkoušel jsem celou pubertu, ale myslím, že první holku jsem měl až 25. Jestli to nějak nesouvisí, nebo tak něco. Tak tam si tak jako, tak ty jsi mohl vynikat ve sportu, nebo ne? No, jako jo, asi ne, takhle vynikat ve sportu jsem, to se mi nikdy nepodařilo úplně extrémně, ale byly tam právě takový ty atletický typy často jo. Na těch táborech, takový ty kluci, kteří byli hlavně už i vyšší než já v těch 11-12 letech. A já jsem byl takový zakrslej po většinu mýho dětství. Až pak jsem se vytáhl. A někdy taky v 25 asi tak. Jo, a, to jsme dělali ty modely. Jo, to si ještě pamatuješ? Já si to budu pamatovat celý život. My jsme dělali modely pro jeden modní časopis. Pro jeden modní časopis, protože moje první žena vlastně dělala produkční v jednom takovém modním časopise a potřebovali tam nějaký těla. Dvou chlapů, který se jako baví na baru, tak tam jsme se s Honzou seznámili. To asi tak třeba, nevím, kolik to může být, tak 20 let. Takhle, on tam byl z protekce a já ze zadu. Na té fotce. Nechápu do dneška proč. No to je jedno. A... Tak tě nasměroval ten fotograf. Myslím, že to je žena. No to je jedno. Jo, aha, ale, tak promiň. Ale, no tak, takže na kytaru si okouzlil holky, zahrál si nějakou písničku? Já jsem zahrál samozřejmě klasicky Nedvědy nějaký a pak jsem hrál Elvise Presleyho, kterýho jsem miloval celý svoje dětství. Ano. Tak jsem zahrál Love Me Tender, samozřejmě ne s těma slovama, který zpíval Elvis Presley, ale to jsem si už tehdy vymýšlel, takovou svahilštinu, která zněla jako angličtina. Dej kousek. Love me tender. A normálně love me sweet, never let me go. A já, love me tender. All the strength, all the out of love, love me tender. To bylo takový, toho jsem se držel. Ano. Love me do all the for all the rain, I'll stay a lavender and I'll go on the brain. Víš, a to jsem dal, nejenom, že si mysleli ty holky, že umím anglicky, brilantně, ale ještě navíc, že jsem tam dokázal ještě trošku hodit toho Elvise, tak no. Pak se všechny holky na tom táboře začaly loučit, vždycky na večer se dávala jako se dávaly pusy, rozdávaly se pusy, tak já jsem vždycky měl plnou chatičku těch holek, který mi dávali ty pusy. Ježíš, takže no. Prostě dneska jsi známý muzikant a hudebník, takže kvůli ženským všechno, jo? Jako dá se říct, že ta motivace byla jasná tehdy, no. Já jsem si uvědomil, že opravdu ta hudba je mocná, že stačí zahrát pár akordů a ty holky to baví. A mně se vždy líbily ženy moc, tak jsem si řekl, že to možná bude ta cesta. Jo, no evidentně to fungovalo, to musím říct. A když jsme u toho, ty jsi si zahrál jednoho muzikanta i v seriálu nedávno a musím říct teda ta podoba. Jo, no jasně. No, tohle tu fotku, když jsem viděl, tak jsem napsal mámě a řekl jsem, ty jsi mi celý život lhala. No, jako je to tam hodně podobný. Ale ono totiž, já mám podobně krychlovitou hlavu, jako měl ten Láďa Štajdl. A mě když udělali tu patku a já jsem ještě tak jako přihmouřil ty oči a dal jsem takový trošku ten vrahounský ty pusy, jo, tu pusu, že jsem neměl takhle jako plný rty. Ne, že bych teď měl nějak jako extra plný rty, ale zkrátka, že jsem se snažil vypadat ještě víc jak on a dělal jsem nějaký ty gesta, tak to tam fakt jako docela bylo, no. Tak i já sám sebe překvapil. Jo, ne, strašně tam sluší. A navíc jsi podobný hitmaker jako Ladislav Štajdl ve své podstatě. To bych ani neřekl, vlastně bych to neřekl vůbec, protože já rozhodně nejsem hitmaker. Jsi hitmaker hudby do 30 vteřin? No tak počkej, to chceš tady opravdu jako říkat? Nechceš si dát štrůdl? Ne, já ne, ty pak... Nebo já si ho dám, ale... No tak ale seš, tak ty máš spoustu slavných melodií, akorát možná nevědí, že jsou tvoje ty lidi. Já jsem měl jednu obrovskou výhodu, že s mým spolužákem na konzervatoři byl kluk, bubeník Tomáš Kozelka, který měl tátu, který měl reklamní agenturu a vlastně hledali nějaký skladatele, který by napsali různý reklamní takový ty písničky. A já jsem to společně s Tomášem Rorečkem, který je výborný textař, dělal spoustu věcí i pro Činasky, tak my jsme napsali zkrátka pár takových reklamních džinglů, který mě živí dodnes, teda musím říct. A je teda fakt, že už si to ani neuvědomujem, vždycky, když to někde slyším, tak jenom si řeknu, a dobrý, tanti je mi, tak to je fajn. Že tak možná to nespívá, ale písknout melodii to budou znát možná. Já to můžu klidně zaspívat, protože tam se nespívá ten brand. No tak jestli tam není brand, tak... Zkraťte si cestu domů.
Já na to si nepotřeboval všech 10 prstů na ten kamen. Ne, to ne, no. A pak jsem měl ještě, a to klidně můžu říct, když to vystřihnete, kdyby to byla reklama. Asko, nábytek. To jsou šlágry. Jsou to šlágry, anebo oscilo, koxínum. No a takhle bychom mohli pokračovat dál a dál. Jestli tebe pro ty desky Richarda Millera nebylo škoda. No, hele, jako samozřejmě, když se to takhle prezentuje, tyhle ty reklamní věci, které jsou opravdu dělané účelně, jenom proto, aby si to člověk zapamatoval. Ale to není vůbec málo. No není, ale pro mě to byla jako obrovská škola, že skutečně si musel najít nějakou linku, kdy... ono to je tak trošku hudební prostituce, jo, že vlastně opravdu musíš najít tu vhodnou melodii, která opravdu se zarije těm lidem do hlavy a tím pádem to ztrácí nějaký pel umění. Ale na druhou stranu jsem si vydělal docela slušný peníze tím, takže si nějak zásadně nestěžuju. Hele, jde to. Zkraťte si cestu domů a... Ale z toho by šel udělat dobrý hit, víš, kdybyste to pospojovali. No jo. Za sebe, tak to bylo v 90. letech, byla taková pecka, přece nějaká asijská. To si taky vystřihnete, protože to už by dneska nemohlo žádný rádio hrát a to byl velký hit, to bylo... Minolta Kawasaki Sanio Casio Toshiba. Ne, no, Yamaha Mitsubishi Casio Toshiba. Minolta Kawasaki Sanio Casio Toshiba. A to hráli fůl? To máte pravdu. To tak bylo. To jasné, já to pamatuju. No pamatuju, protože... Přesně. A to se bavíme o roce 82, 83 a pamatuju si to do dneška, že? Ano, a to byla skvělá. Jo, tak jestli jsi myslel tyhle ty hity, tak těch hitů já jsem autor, to je pravda. No, ale vlastně nějakých takových hitů, který by se hrály v rádích, tak to já nemám prakticky žádný, krom třeba Modlitby k Andělu Páně, která se hraje každý Vánoce. To není málo. A tak hlavně ty netroška říš, proč dělá takovýhle malý věci. Ty jsi spojený s muzikály, řadu si jich napsal. I v jednom jsi zahrál, taky to nebyl špatný muzikál. Jo, ano, to je můj Herodes, no. To mám rád. Jesus Christ Superstar. No a pak už si potom, co jsi tam zahrál, tak jsi se na to vrhnul. Já si pamatuju na Lyrical Kudy Kam, kde jsi se seznámil s Petrem Hapkou, nebo hodně jste se zblížili s Petrem Hapkou. Ano. A on tě prej hodně jako vysvětloval o životě. Jo, měl takový rady, to bylo moc pěkný. Já jsem k němu přijel na tu Okoř, vždycky jsem musel vychytat ten biorytmus, protože Petr Hapka pracoval přes noc a přes den spal. Takže já jsem si ho musel kvůli němu trošku obrátit, ten biorytmus. A přijel jsem tam někdy kolem 11. večer, kdy už stával. A první, co bylo, že mě jako nejdřív proved tím jeho vetešnictvím, co všechno má novýho, co všechno kde koupil a velmi rád a několikrát, protože vždycky zapomněl, že už mi to ukazoval, mě tak jako ukazoval fotky nahejch ženských z 20. let, který měl taky jako na takových kartičkách. A tím se hrozně pyšnil, že to podívej se, tato, to ještě vypadaly ženský k světu, to bylo pěkný, a ne ty rachitický dneska, rozumíš? Tak vyprávěl mi hodně takových jako různých poznatků, jako který on měl, názorů na ženy a podobně. Ale jako... A o hudbě ti něco řekl? Ani ne. Ale tak probíral se mnou všechno možný, no. U hudby si s ním pamatuju nádhernou takovou historku, kdy jsme s Michalem Horáčkem u něj seděli a vlastně jsme čekali, kdy zhudební další z těch textů, který psal Michal pro Lyrical Kudy Kam. A já nevím, ten text byl, kdy zítra přijdeš, řekni mi, nevím, něco. A on začal hrát. Kdy zítra přijdeš, řekni mi, tady di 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 di, tady di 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 di. A v tom textu, který byl novej, a tam tak sedím, dívám se na toho Michala. Michal se díval na mě a já... Kocour se schoulil na tvůj, ale nevím. A teď ten Michal tam tak seděl a čekal, až to teda ten Petr dohraje a pak to teda dohrál a Michal řekl, no tak dobrý, tak to jsi nám připomněl tuhle tu písničku, Petře, a teď teda ale zahraj něco, co by bylo pro tenhle ten text. No ví, to jsem vám teď zahrál, co by bylo pro ten text. A Michal říká, no ale to jsi hrál přece Kocour se schoulil na tvůj klín. A říká, a to je co? A říká, no to je písnička, kterou jsme napsali společně.
A jak to je? A já jsem přišel k tomu pijám, říkám, zahrál jsem, kocour se schoulil na tvůj klín, u nohou spí ti dalmatin. A hrál jsem to dál a on, no tak je to podobný, no a co, ale k tomu textu se to taky hodí. A to se mi právě na tom strašně líbilo, že on to vůbec neřešil. Jemu to fakt jako bylo víceméně fuk, ne, jakože samozřejmě tohle to už pak jako změnil, když to bylo jako jedna ku jedný, ale jinak vlastně on byl tak strašný pudovkin, což mě osvobodilo obrovsky od různých takových jako jistých, teď to přeženu, ale jako diktátů té hudby, který já jsem vlastně se snažil splňovat z té konzervatoře, protože tam je ta terminologie, kdy člověk všechno má pojmenovaný, ví o všem, že nějaký nádherný akord a jeho kombinace s jiným se může jmenovat tónika a mimotonální subdominanta na třetím stupni a pak subtónika a podobně. A vlastně, když to člověk si takhle jako pojmenovává, tak pak ztratí takovej ten... já jsem si to někdy přirovnal k tomu, že možná takhle musí mít jako gynekolog sex, jo, že... Že když o tom ví hodně, tak se třeba nedostane úplně do takového toho můdu, že by ho to jenom bavilo, ale že přesně třeba ví, jako kde ta... Ne, nechci bejt jako moc jako v detailech. Já se zase navíc v tom až tolik nevyznám. No, dej si závin. Možná už mám takhle si připravit ten závin, protože obávám se, že docházím k pointě, která by nebyla úplně vhodná, takže ano. Buď to můžeš zachránit, nebo se kousnu. Ne, prosím tě, ty teď máš úplně nový muzikál. Ano. Anděl Páně. Ano, teďko to má, premiéru. Ty nám potom z něco zahraješ, ale tak na ano. To se asi všichni těší. Já doufám, já se na to těším moc, protože si myslím, že by to mohlo i bavit lidi, publikum. Je to nádherný téma. Opravdu ten scénář Lucka Konášová napsala krásně a ten film se zapsal do srdcí mnoha lidí. A je to už vlastně taková klasická česká pohádka. Dokonavá. Takže byl to až takový zázrak, že vlastně jsme se k tomu dostali, protože to byl nápad nejenom můj, ale i Lucie Konášový, aniž bychom o tom věděli. A skoro ve stejný týden jsme oslovili oba dva s tímhletím nápadem Egona Kulhánka, ředitele Karlínského divadla. A vyšlo to? Vyšlo to, my jsme se pak dali dohromady, začali jsme na tom společně pracovat a já jsem měl obrovský štěstí na obsazení. Šlo do toho spousty lidí, který já jsem oslovil a byl jsem za ně rád, že kdybych je tam měl, Martin Čičvák, režisér, taky skvělá volba. Každý další člověk, který byl v rámci toho tvůrčího týmu oslovený, tak udělal obrovský kus práce a mám z toho vnitřní radost, ale nechci to úplně zakřiknout, protože premiéra je teprve před náma. Mám. Ale bude to taková jedna ze dvou událostí letošního roku. Tou druhou si chtěl říct co, že by měla být? Druhou jsem myslel svatbu teda, ale... Jo, dobrý, jo, já jsem se, že chceš mluvit o něčem jiným. Ne, o tom, ne. Že jsi se oženil. To... No, tak to jo. To je snad hezký. No, jo, to bylo hezký. To je tvoje přítelkyně Daniela říká, že Ondřej má mnoho talentů. Klavírní, pěvecký, skladatelský a taky talent na ženění. Jo, ano, já jsem takový fanoušek svadeb. Takový pán prstenů, no ale... ale... To jsou všechno po mých bývalých manželkách. Ale jinak jako svatba si proběhla úspěšně. No ano, proběhla a hezky, mile, my jsme si to užili v kruhu přátel a nejbližších. Ale slyšel jsem, že už jsou tam určité hádky, třeba o tom, kdo z vás kolik měří? Ne, to spíš byla legrace. Já jsem žil dlouhý léta v bludu, že asi nějaký moje úplně jako nedomrlý ego si potřebovalo říct, že měřím 186 cm. A já jsem si to fakt myslel, že měřím 186 cm. A jak jsem si to myslel, tak jsem to možná i někde řekl a tak se to jako zapsalo do Google a když si dáte do Google Ondřej Brzo bohatý výška, tak je to 186 cm. Což teď, když někdo to bude opravovat, tak ta pravda vyšla najevo, že to tak není, já mám 183. Ale jak to vyšlo najevo? No, vyšlo to najevo, takže... Tě Daniela přeměřila? No, ne, já jsem vzal metr, protože Daniela řekla, že má 183. A že je to divný, že já mám 186, když nejsem vyšší jak ona. A já jsem řekl, no tak to je proto, že prostě jsme občas byli v takovém úhlu.
Kdy, a teď jsem začal vymlouvat, jinak jsem si strašně, jako jsem tvrdil, že stál jsem si za těma svýma 186 cm. A Daniel říká, no tak to pojďme nějak změřit. A já říkám, no vždyť jo, tak já vytáhl metr, tak jsem změřil jí, takhle u dveří a pak změřil sebe a zjistil jsem, že mám takhle, jako ještě navíc skoro 183. Takže já mám takových 182 a něco půl, až a možná, když se maličko vytáhnu, anebo ráno vstanu, kde je ta páteř hodně ještě jako taková jako navýšená, protože to tak je, že když že ráno vstane, tak jsi vyšší, než když jdeš večer spát. Takže přeměřovat ráno. No, já zásadně přeměřovat ráno, ale opravdu to nebylo o ty 3 cm, to jsem se fakt sek, no, takže... No to nevadí. Takže, ale to nebyla hádka, to spíš bylo tak, že zase měla Daniela další možnost se mi za něco smát, tak... A ona se ti smívává? Jo, ale to je strašně hezký. Mě to jako baví, když se mi jako směje. Když já třeba mám záchvat, nějaký jako ego záchvat, tak to se mi vyloženě vysmívá. To vypadá jak ego záchvat? Ego záchvat je takový, že já jsem si vez třeba, mám jakou chalupku na Slapech a já jsem jí měl, protože jsem byl na jedné zkoušce, tak jsem měl klávesy v autě. Jsme jeli na ty Slapy a měli jsme plný narvaný to auto nějakýma věcma a jedeme a říkám, prosím tě, ale ty máš tady už jako asi týden ty klávesy v tom autě. Říkám, no, mám, no. A co? No tak jako a nechceš si jako odvízt domů, nebo to si je vezeš na Slapy? Říkám, no jasně, že si je vezu na Slapy, ano. A jako, proč si je vezeš na Slapy? To je za otázky, ty. A já? Jsem říděl a fakt, když to teď po sobě říkám, tak jsem fakt úplně kreten, že jsem to řekl, jo, ale... Tak snad jsem skladatel. A nejlepší na tom bylo, že vedle bylo ticho, na tom se dali spolu jezdce a po chvíli jenom... A já jsem se musel samozřejmě začít taky smát, protože jsem si říkal, co to ze mě vypadlo za úplnou, jako... Ale když ty seš? No, no jo, ale přece to neřekneš, jako, já nevím, to jako kdyby Martin jel v autě a jeho žena mu řekla, prosím tě, jako proč máš scénář na zadním sedadle a on mi na to řekl, no tak snad jsem herec. Tak to je asi stejně debilní. A následovalo by úplně to samý. Přesně tak, takže a tohle to jako, já už díky tomu mám třeba občas, když nevím, cokoliv řeknu nebo něco, tak mi Daniela řekne, no tak snad jsi skladatel. A seš, mimochodem, kdo řídil? Já jsem řídil. Řídil jsi ty, protože vím, že tam je nějaký taky, že ty nemáš žádný řídit druhá polovička. Já, ale to nemusí, to není ani o tom, jestli to je druhá polovička. To může řídit kdokoliv a já jsem tak strašně nevděčný spolujezdec. Mě nikdo nechce za spolujezdce. Nikdo. To opravdu je šílený, já všechno kontroluju, já se furt bojím, já nejradši sedím vzadu, vůbec nechci sedět na tom takzvaném sedadle smrti. Jsem panikář šílený, když sedím za volantem, já jsem v klidu, všechno mám pod kontrolou, vím, že prostě já si brzdím podle svýho a ne takový to brzdění těsně před tím autem, kde mě úplně může jako vyrvat srdce z těla. A já navíc vidím, že už se blížíme třeba na té dálnici k tomu autu a ono už brzdí, ale my nebrzdíme. A přitom by to jako chtělo mít ten odstup, chtělo by to mít tu vzdálenost docela delší. Ale my furt nebrzdíme, protože no tak třeba se rozjede to auto, ale třeba taky ne. A když to já jsem takový, jakože já radši zabrzdím a počkám si a mám tam tu vzdálenost, kdyby cokoliv. Protože vím, že za mnou může jít kreten, který třeba do mě vrazí, tak abych já nevrazil do někoho vepředu. Jo, já jsem v tomhle tom opatrnější. Neříkám, že Daniela taková je, ale třeba když jedu s někým jiným, tak se mi to samozřejmě může stát. A to právě, že nechci, aby se pak dělo tomu člověku vedle mě, protože to je nepříjemný a ze mě se pak stává prostě takový jako persona non grata. Rozumím. Ještě poslední si tady zmiňoval, že pro tebe ty vánoční svátky a tak dále, Mikuláš, nebylo nic v dětství jednoduchého, ale jakoby Vánoce to...
To je naprosto geniální aplikace. Neskoušel jsi to někdy? Ne, já tak vypadám normálně, já to nemusím zkoušet. Ne, to si dáš normálně tvoji tvář na tak jsem, no tak měl jsem říct, že jsem to já o vánočních svácích, ale nejsem. To jsem fakt, já jsem se s tím úplně jako vyžíval, že tam si můžeš dát třeba i tělo ženský a ono ti to normálně udělá jako, to jsem taky několikrát zkoušel, ale je super. To je jaká taková úplně modelína nádherná. Ale teda je pravda, že jsem tam měl nějakou fotku, kde jsem zrovna měl jako trošku tady takový fousky. Mě to moc neroste, ale bylo to o to ošklivější. No tak nic, tak to jsem se také nudil na Vánoce, takže jsem udělal takovýhle video. A je to aplikace. Je to já jsem aplikace. Fakt jako takhle tlustý, byl jsem vyžraný dost, jako jsem měl i 110 kilo. Ale tohle je aplikace. Ale tohle je aplikace, takhle tlustý jsem nebyl nikdy. Každopádně ti popřeju krásné svátky. Ondřej Gregor Brzobohatý. A s tím Martin Dejdar, Pavla Dostálová a Lukáš Kanou. Martin Dejda, Pavla Dostálová, Lukáš Kanou a Ondřej Brzobohatý. Jo, ještě se kousni. To není aplikace. Dámy a pánové, jenom Ondřej vám ještě zaspívá, takže si to užijete. Úplně zapomněl. Tu kameru dáme blíž k Ondřejovi.